Moc děkuji všem předplatitelům na platformě Hero Hero. Díky vám můžu věnovat čas důkladné rešerši, svobodně tvořit a natáčet rozhovory, které vás doufám baví. Andrew Tate, český ve skateboardingu. Andrew Tate je ve vězení. Je, tak nic. A ty úplně, a prostě jsem cítil, že patřím jinam, no. Jsem chtěl vždycky říct někde. Už to synka. Nezazlívám nikomu nic. Přemýšlím, jestli sluníčko není polovětnamec. Asi si se mě někdo sedne na zadek. No, tak vidíš. Zdravím tě, mami, ahoj. Kdyby si neměl tak silný sítě a silný YouTube, dostal by si se do reprezentace? Jo? Určitě bez problému, tam je to čistě o výsledcích. Já si myslím, že reprezentaci vůbec nezajímá to, jestli někdo má nějaký čísla nebo tak. Jim jde čistě o to, aby jako ten člověk uměl fakt jako jezdit a dokázal prostě nějaký výsledky dodat. A vzhledem k tomu, že jsem byl minulý rok třeba nejlepší v Čechách a konzistentně, respektive na mistrovství ČR jsem byl druhý, že jo, vicemistr České republiky, tak tam není o čem asi, no. A jak dlouho tam seš? Já už tam jsem dlouho, třeba od roku 2019 plácnu. Mm-hmm. No. A já už jako od 2017 třeba roku jsem furt jako mezi na té špičce toho českého skateboardingu, že jsem se vždycky umísťoval, vždycky jsem se snažil být dobrý, takže tam asi jako, tam je to čistě jako tabulkové o výsledcích. Mm-hmm. A vzpomeneš si na ten den v roce 2019, kdy jsi to dozvěděl? Ne. Protože ono to bylo nějak jako postupný celý. Že oni mě nejdřív jako supportovali nějakým způsobem jako talentovanou mládež, protože mi bylo ještě pod 21 let, což nějak jsem spadal v nějaký talentovaný mládeže a dávali mi nějaký support ve smyslu toho, že třeba v zimě navzali do Barcelony, kde se dá jako skvěle jezdit. A vlastně nějak postupně se to celý dělo, že to nebylo jako by jak v NBA, když draftujou někoho, jasně, tak ty jsi prostě v NBA, tak to vůbec nebylo. A bylo to, a byl to pro tebe gól se tam dostat? Ne, vůbec. Ne. Jako fakt ne. Protože já sám ani nevěděl, co to znamená v té době. Tím, že skateboarding byl na olympiádě poprvé, tak já nevěděl, co to znamená být reprezentant. Já jsem se to postupně nějak dozvídal, jako co bys správně měl dělat, jak bys měl správně reprezentovat. Takže děláš špatnou edukaci mezi skaterem, ne, to ani ne, nevíš. Ale... Máte tam někoho na této pozici? No, uvidíme, jak se to celý bude ubírat dál, jak říkám, prostě... Soutěže jsou jedna věc, ale skateboarding je prostě mnohem víc, než jenom jsou soutěže a nějaká olympiáda za mě. Mm-hmm. Funguje na té vyšší úrovni nějaký jako ve vaší komunitě něco jako bratřičkování? Bratřičkování? Teď nechápu. No, že se jako preferují určitý jezdci v rámci nějakých, nevím, turnajů. Jakože prostě musíš být s někým, jo, kamarád, aby si... Já si myslím, že ne. Pro mě je zásadní... důležitá věc, což je důvod, proč jsem udělal ten switch toho, že jsem skončil třeba u jedné značky Ambassadors a šel jsem do Cranes Skate of Mind, což je značka Maxima Habance. A zásadní důvod byl ten, že já jsem s těma lidma z té předchozí značky prostě nejezdil. A to je pro mě jakoby to bratříčkování, že potřeba podle mě mít nějakou partu lidí, se kterýma buď člověk jezdí ty závody, nebo s nima prostě tvoří nějaký obsah a něco se jako děje. Mm-hmm. A to je podle mě to bratřičkování, ale vyloženě, že by někdo měl někoho někde znát, si myslím, že jako nevím o ničem takovém. Já nevím, když to řeknu takhle, tak nějaký lidi třeba nemusí brát úplně to, že třeba tvořím na nějaký ten YouTube a že jsem ten influencer a tak dál, a tak dál. Kdo to je? No nevím, protože se s těma lidma nebavím, že jo? A vzhledem k tomu, že třeba Honza Navrátil, Max Habanec a tyhle ty lidi, který Dan Rahman, který tvoří vlastně Cranes, tak to respektujou, sami to třeba víceméně dělají. A když jsme se potom bavili o tom, že bych mohl být jako s nima a mohl s nima vlastně něco tvořit dlouhodobě, nějakou vizi, tak tam nebylo o čem. Takže to je pro mě vlastně jako to, ta esence toho bratříčkování ve smyslu toho, že každý, kdo třeba to dělá, ten skateboarding, tak by si měl najít ty lidi, se kterýma souzní, protože ten skateboarding má spoustu jako různých odvětví a stylů, že ten člověk by si měl najít tu partu, která mu nejvíc sedí a s těma se zlepšovat, dělat nějaký projekty, věci a tak dále. Taková ta parta, která je proti nějakému komerčnímu směřování toho skateboardingu, která hejtí jako olympijské hry a tak dále. No. Jak se říká tady ty partě?
u vás? To nevím, já se s nima nebavím. Těžko říct. Hejtři. Hejtři, no, prostě. A oni si vůbec neuvědomují to, že jakoby my jim strašně pomáháme. A díky nim prostě, dejme tomu, se prodávají třeba jejich produkty. Díky a tak vám. Dál. Díky nám, protože díky nám ty lidi začnou jezdit. Protože co lidi udělají, když chtějí začít jezdit? Napíšou si na YouTube, jak se naučit na skateu a vyskočí by mi třeba já a Max. Nebo já dám video, který je virální, ve smyslu toho, že jsem na Bali s přítelkyní a má to, nevím, kolik má dneska, třeba 130 000 views. Lidi na to primárně třeba nekliknou kvůli tomu, že by chtěli skateovat. Ale třeba jim přijdu já potom sympatický, to video je baví a zjistí, hele, on je vlastně skejťák. Podívej se na skejtový video a díky mně třeba si k tomu čuchnou a začnou jezdit. A to si ty lidi podle mě vůbec neuvědomují, že se tohle děje. A vidí jenom jako ze závistí něco, co jim prostě vadí. Ale pak si neuvědomují to, že třeba díky nám ty lidi jezdí a tvoříme tady vlastně nějakou kulturu. To jsem chtěl vždycky říct někde. Real talk. Ne, real talk, to jsem chtěl vždycky říct. To mě zajímá hodně. Je nějaký skater nebo skaterka, který se jako veřejně coming-outovali? Že mají... Co to znamená coming-out? No jako, že přiznali svoji jako opačnou sexuální orientaci. To já budu asi úplně blbej, ale jako teďko si neuvědomím asi o nikom. Nebo Jirko, nenapadá ti někdo, kdo je opačního pohlaví ve skateboardingu? Mě to z první... Nějaký homosexuál nebo lesba? Ve skateboardingu? Jo, Lacey Baker třeba. Tak to je jako dáma, která asi přiznala, ale mě jako nenapadá. A z kluku někdo? Z kluku tě někdo napadá? Že ne? Myslíš, že neexistují? Ne? Asi existují. Ještě jenom? Aha, tak Lacey Baker už je dokonce kluk, teda. Já, jakože. Ale z kluku mě nikdo nenapadá, jak je z první. Mm-hmm. To se omlouvám, no. Nejsou homosexuální. Ale určitě jsou. Jo, určitě jsou. Stejně jako v českém rapu, nejsou. Podle mě v českém rapu jsou. Neexistují. Neexistuje. Jaký je tvůj vlastně největší úspěch, co se týká sportu? A jaký je úspěch třeba nějaký celorepublikovej? Nebo třeba i československý, jestli nějaký? Já beru jako úspěch asi, aby to bylo aktuální nějakým způsobem, tak minulý rok, že se mi povedlo být jako ze všech těch pohárů českých, tak jsem vlastně jako vyhrál celou sérii. To beru jako nějaký jako konzistentní úspěch toho, že prostě na české scéně jsem jeden z nejlepších. To znamená třeba mistrovství České republiky anebo poháry? No tam nastává takový problém, jo. Že vlastně já byl na mistrovství České republiky třetí, první byl Slovák, druhý byl Čech a tam mě strašně naštvalo to, že vlastně jsem nedal poslední trik a mohl jsem být jako teoretický mistr České republiky, protože první byl Slovák, jo. A v jiných sportech jsem se dozvěděl, že mistr ČR je ten, kdo vlastně v průběhu na těch pohárech má nejvíc bodů a vlastně tím získává titul České republiky. Což v českém skateboardingu tak není. Takže já o sobě nemůžu ani říct, že jsem mistr České republiky, protože u nás je to jinak. No, ale to bylo jako takový úspěch, že vlastně jsem vyhrál ten český pohár celý a v obou dvou vlastně disciplínách, i park, i street, protože v parku bohužel tady není tolik lidí, co by se tomu nějak jako věnovalo vyloženě naplno a jezdili dobře. V tom trošku zaostáváme v Čechách, no. Já už do budoucna, i když jako si myslím, že jsem jako relativně mladý, tak já vidím větší budoucnost v tom, že mě stejně víc na tom skateboardingu baví ta kultura, videa, ten přesah do té kultury jako takový a tím, že teď dělám tu tvorbu na YouTube, která lidi očividně jako fakt baví, tak je to něco, čemu chci dát jako větší fokus, než jsou soutěže. Protože přijde mi, že já už si na nějakou soutěž, kde jsem nějaký pohár tamhle vyhrál nebo něco, že se mi někdy něco povedlo, už si dneska ani nespomenu reálně, ale na video, na svůj třeba streetway profil, který jsem natočil pro Ambassadors, jako svůj první fakt streetway part, tak na to si vzpomenu prostě po každý. Protože to byl rok a půl práce na ulicích, miliony pokusů na různých zábradlích, bolelo to, vyhazovali nás na různých spotech a potom člověk má prostě třeba 3minutový video, který scení ta skateová kultura a to je něco, čemu bych se chtěl jako věnovat, což je i hlavní důvod, proč právě letíme do Los Angeles, protože tam je spousta takovýchhle míst, kde budeme natáčet. Říkal jsi, že v jednom z rozhovorů, že sponzory nezajímají tvoje úspěchy ve sportu, ale že je zajímá vlastně, jak moc jsi úspěšný na těch sockách. Je to za tebe OK? Jak se to vezme? Podle mě, no.
To, když jsem říkal, tak jsem to myslel tak, jako, že asi je to důležitější, ale podle mě nějaké jako víc než ty úspěchy ve smyslu toho, že jsi někde nějaký mistr čehokoliv, tak si myslím, že je důležitý pro ty firmy, že ten člověk má nějaký street credit a kredit v té komunitě. To si myslím já. Že třeba, když bych byl jenom jako ten tvůrce na YouTube, který by skateoval a vlastně bych jakoby nebyl součástí té kultury a komunity, tak si myslím, že by to asi nefungovalo. Ale vzhledem k tomu, že já už jezdím jako od svých 11 let a jsem na té scéně fakt dlouho, tak mám ten jako přirozený respekt toho, že už jsem jakoby něco dokázal, třeba dejme tomu, tak to pro ty firmy podle mě možná je důležitý. Ale co se budeme povídat, ty dosahy a ten engagement, tak furt asi dělá to svoje. No. Takže to, co jsem říkal, je pravda, ale ne stoprocentní, že? Nebo ne stoprocentní, jakože záleží na úhlu pohledu, podle mě. No. No a ještě mi vysvětli, protože ty často zmiňuješ ve videích, že bez těch sponzorů by si určitý věci nemohl vlastně si dovolit a tak dále, i v rámci toho nějakých těch výjezdů, turnájů a tak dále. To jsem říkal jenom jednou a to jsem říkal ve videu z Dubaje, ano. Kde vlastně to mistrovství světa nám nehradila reprezentace, zaplatila čistě si jenom startovní a tak a vlastně nedostali jsme kromě toho žádnou další podporu a nechci, aby si... To znamená, si... letenky si platíš sám. Ano, všechno, si platíš sám. Všechno. A já jsem nechtěl, aby si lidi o mě mysleli, nebo i Max vlastně to zmiňoval taky na Instagramu, aby si lidi mysleli, že my si tam jezdíme na vodních skútrech a čtyřkolkách a užíváme si tam za repre peníze, ale aby si uvědomovali lidi to, že potom, když uvidí nějakou placenou propagaci, tak to není kvůli tomu, aby jsme udělali nějaký cash out, ale aby jsme měli peníze na to, dělat to, co milujeme. A aby jsme se tomu mohli věnovat jako naplno, mohli jsme to jako vůbec dělat, tu tvorbu, protože to si mám povídat, prostě ty výjezdy, prostě to stojí. Takže jsem chtěl jenom jako objasnit fanouškům to, že to není prostě jen tak a že když prostě ve videu potom je nějaká jako spolupráce, tak aby potom kvůli tomu třeba nebyli naštvaný nebo tak, aby prostě chápali, že to je jako součást hry. Ty jsi nezajezdil dobrou jízdu v Dubaji. Neovlivní to nějak tvůj sponsoring, spolupráce, tvoje sponzorské? Já si myslím, že ne, protože ty, co sledují ty závody, tak ví, že ten level už je tak strašně daleko, že ve chvíli, kdy prostě člověk pokazí jenom jeden jediný trik z té jízdy, tak je automatický, že člověk jako se nedostane do semifinále, finále a tak dál. Mm-hmm. A prostě ten level toho skateboardingu, to je prostě to, co mě trošku jakoby dalo reality check teďko v té Dubaji, je tak daleko, že třeba Yuto Horigome, což je jako první zlatý medailista, Japonec, který jezdí úplně neuvěřitelně, jak zjel čistou sérku, super triky, jako fakt dobrý triky. A ani jemu to nestačilo na to, aby se jako dostal dál. A tam jsem si říkal, jako když jsem na to koukal, že prostě, jako nevím, to bych se musel fakt skočit na hlavu, abych vůbec jako se dostal. Takže ten level je fakt jako neuvěřitelný. No. Proto pro mě je hrozně důležitý to, nebo jsem za to vděčný, že pro mě nejsou až tak zásadní ty výsledky a můžu se sebe realizovat jinde. A na tom je ten skateboarding skvělý, že prostě není to jenom o soutěžích, ale o spoustě jiných věcech, které člověk může dělat. No. A pátý tam byl Slovák, Ríša Tury? Ano, Ríšo. Já jsem měl úplně husí kůži, když šel to finále. To bylo neuvěřitelné. A to je úspěch pro Československý? Neuvěřitelný úspěch. Skateboarding? To by mohlo, to by, jako věřím tomu, že by mohl vyhrát po Evropě první, poslední, ale nic z toho by nemělo tak velkou váhu, jako vyhrát něco, nebo ne vyhrát, ale umístit se na něčem takhle velkým. No. Ale to je přesně jakoby krásný příklad toho, že třeba Rišo ten tomu dává maximum, netvoří nic na sítě, jede si jenom to svoje, prostě jenom fakt jezdí a jde vidět, že se mu to vyplatilo. Ale když potom jakoby já se nad tím zamyslím, jestli bych tohle vlastně chtěl, tak ochudit se o všechny ty zážitky z toho natáčení za to, abych měl nějaký závodní úspěchy, asi mi to za to úplně nestojí. Takže do budoucna hodně zvažuju to, že hodně přesměruju to, co vlastně jakoby, k čemu směřuju. Měřil jsi někdy svoje olíčko? Asi ne. Dobrý nápad na video, mimochodem, děkuju. Pořád se vymýšlí nějaký nový triky, nebo se to recykluje už? Já si myslím, že to je recyklace už spíš. Nebo kombinace něčeho, co už je vymyšlený. Ale myslím si, že jako takový ten základ už vymyšlený je. A spíš už se to jako žene do nějakého extrému, který už teď je neuvěřitelný, takže spíš takhle. No. A co se týká překážek, vymýšlí se? No to trošku si pohejtím. Přijde mi, že třeba
v Americe a v různých zemích, kde už jako skateboarding zaběhli, tak se tohle neděje a dělají se prostě jako základní překážky, které si už vidí člověk, že budou fungovat. A přijdeme, že v Čechách je tady nějaký podivný trend, že české firmy, co tady dělají skateparky, vymýšlejí různý jako kreativní kreace, které vůbec nefungují. A jsou nebezpečný a jsou úplně k ničemu. Takže já vás prosím, stavte normální skateparky a ne to, co se tady děje. Protože v Čechách prostě třeba tady vznikl skatepark plácnu v Litoměřicích. Já jsem na to udělal video jako na YouTube. Doporučuji se podívat, protože to je ono má něco neuvěřitelného, co oni vymysleli tam. Bizárek. No, prostě jako tím, že se snaží být asi originální, tak potom vytvoří něco, co je jako reálně nebezpečný. Když potom se třeba nějaký mladý kluk se chce něco naučit, tak vlastně nemá kde a potom jde na tu překážku, která tam je jako jediná a prostě je fakt nebezpečná, rozumím. Na kterou se i já bojím naskočit po 10 letech, co jezdím třeba. Jsem se tady rozvášnil trošku. Pořádko, to je dobře. Co se teď nosí? Co je in jako ve skateový kultuře? Jako když jezdíš na mistrovství, je tam něco, čeho si všímáš? Nějaký nový trendy, že by někdo nosil? Já si myslím, že jako důležité by měl každý svůj styl, no. Ale jsou nějaké podobnosti, které potom člověk hodně vidí, že třeba nějaká značka vydá nějaké kaloty, které jsou extrémně populární a potom to vidíš úplně na všech skejťácích. A paradoxně třeba ty kaloty jsem pak ani nechtěl nosit kvůli tomu. Že třeba Polar vydali kalhoty Big Boy se jmenovaly, což jsou taky jako široký džíny, který normálně člověk potom viděl úplně všude na všech. Takže potom takovýhle trendy jako fungují, že prostě nějaká značka vydá nějaký kus oblečení, který prostě vypadá dobře a pak to člověk vidí na všechno. A je nějaký skater nebo skaterka, kdo má podle tebe jako fakt svek? Jo? Za mě je to Lil Dre. Je to vlastně týpek, co ani nejezdí nějak závody, není nějak jako razantně, jako úžasně, jako že by jezdil nějak dobře, ale on je hodně v modní industry, že jako funguje jako model a tak. A ten se jako nebojí na sebe brát věci, které by člověk si neřekl, že může nosit skejťák, ale na něm to vypadá úplně skvěle. Takže Lil Dre, no, ten mě hodně baví. Potom Robert Neil. A pak je okolo, já mám hrozně rád jako celou kruh, když můžu zmínit jedno video, Godspeed, to doporučuji se na to podívat. Pro všechny, co někdy přemýšleli nad tím, že by se chtěli jako realizovat ve skateboardingu, tak Godspeed je úplně jako skvělý video, který vám dá ten potřebný vibe za mě. A ty všichni lidi, co tam jako jezdí, tak mají za mě dobrý styl. Mám je rád, ty skatery. Co musíš vlastně dokládat těm sponzorům z těch socek? Jaký to, čísla? Ne? To ono strašně záleží, o jakého sponzora jde. Když jde o sponzora na skatey, tak tam to nefunguje tak, jak u nějakých třeba korporátnějších firm, že tak řeknu. Ale u nějakých značek prostě mám jasně daný jako paušál, bych to nazval, jako obsahu, který třeba mám za to daný období dodat. A to dodám a pak jim ukážu, jak se to lidem líbilo a tak dále. A to znamená, kolik máš lajků pod fotkou, anebo storyčka, kolik lidí se podívalo na stories, nebo nějaký dejme tomu, místa, no. Dejme tomu. Dejme tomu. Můžou to být takovýhle věci, nebo a to může být slovej kód třeba, který mám u nějakých firm, u kterých to dává smysl. 5% u Jim Beam. Je to tak? Menší plak tady. Jo, to jako spolupráce s Jim Beamem mám hroznou radost, že vyšla, protože já zastávám to, že prostě by se lidi o sebe měli starat. I když prostě občas jim je úplný prase, tak je pro mě důležité jíst zdravě a tenhle rok je to taky něco, na co bych se chtěl zaměřit. A ta spolupráce je třeba na rok? Podepisujete nějakou smlouvu na rok, na dva, nebo... My jsme měli nějakou zkušební na 3 měsíce, ale já prostě věřím tomu, že budu spokojený a že se to jako bude prodlužovat. No. Takže prostě kolik lidí od tebe přijde a nakoupí s tou 5% slevou, pro ně je to nějaká statistika, že máš prostě komunitu, která... Jo, a já se snažím být úplně naprosto upřímný ke svým fanouškům, že třeba když přesně takhle zmiňuji nějaký kód, tak občas i řeknu na rovinu, že jasně, je to 5%, ale spíš, než že já pomůžu vám tou slevou, tak vy pomůžete úplně neuvěřitelně mě tím, že já můžu dělat jako tu tvorbu, můžu ji vyvíjet dál a tak dále. Ve finále ty slový kódy, to si málo kdo uvědomuje, že si myslím, že jsou víc podpora toho tvůrce ve finále, než toho daného člověka. Jasně, ten člověk má slevu, ale těch slových kódů je miliarda všude. Všude vidím nějaký slevy, že? A máš to stejně jako Jakub Angel, že dostáváš měsíčně od nich nějakou částku? Nějakou výplatu prostě. Jo. Za nějaký přesně množství obsahu a tak dále. Vždycky se to liší, že třeba občas je to obsah, který je čistě pro ně, že to nemusí být nutně přes moje sítě, ale je to prostě nějaké tvoření. A dřív jsi teda byl dlouho u Ambassadors a to byl jako tvůj nápad, že odejdeš, nebo jste se nějak...
nebylo v tom nic osobního. Bylo to jenom čistě to, že jsem cítil, že už tam pro mě není nějak jako místo, že vlastně ty lidi, kteří jsou v tom týmu, tak mají trošku jiný pohled na to, co je vlastně skateboarding, že to takhle jako hodně, hodně to. A prostě jsem cítil, že patřím jinam, no. A ještě mi řekni, všechny spolupráce fungují, že dostáváš měsíční částku od nich, každý, jako, že ti to cinkne na účet? Cinkne. A nebo máš i nějaký, jakože, co je na tom, to je hezký slovo, cinkne. Já jsem si vzpomněl na tu scénu z Vyšehradu něco a už to cinká, no něco takového. To je skvělej film. Mimochodem. A ty úplně, cinká. Už to cinká. Jak kdy, upřímně. Jak kdy, no. Jak která spolupráce. Máš nějaký bartery a tak? Jo, nějaký, jo. Tady s tím to máš jako barter? Skate of mind? Jo, vlastně jo. Tam jako ta podpora, je to, jak to říct, kombinace. Jo, že někdy to třeba zacinká, někdy je to nějaký barter, ale Skate of mind je spíš takový jako dlouhodobý projekt. Mm-hmm. A I love porno. Já nemůžu úplně jako líkovat, co všechno no to nechci. Z Cranes a ze Skate of mind v plánu, ale budou se dít velký věci. Aha, I love porno, tam ti to cinká, anebo je to... Částečně. To je spíš jako na tom, že třeba mám nějaký projekt a ten podpořej. Mm-hmm. A jako Life is Porno je spíš love brand. A life is porno. I kdybych třeba... Teďko se cítím mé blbě, že na sobě nic nemám. Tam máš taky jako slevičku? Ne. Oni tady ten styl marketingu nechtějí dělat. Jak to? Nevím. To jsem se s ním o tom ani nějak nebavil. Asi nechtějí prostě svoje zboží mít ve slevě. A chtějí to držet na tom, že prostě lidi si to za tu cenu koupí. A já bych na další slevě kout už asi ani nechtěl. Už mám slevě kout u Foodshopu. Jako díky. A u Jim Beamu a nechci být překódovaný úplně. A Foodshopu ti to cinka? Jo. Foodshop je fajn. Foodshop je skvělej v tom, že prostě tím, že mám rád prostě oblečení, módu a tak dál, tak tam je široký výběr toho, z čeho já můžu třeba si vybírat věci. Lidi milují to, že když prostě dělám nějaký haul a jenom rozbaluju věci, tak to se funguje skvěle a je to pro mě lidi jako... jsou materialisti. Jsou, no. A já upřímně taky, no. Kdo ne? Kdo ne, no. Prosím tě, bez sponzoru by si byl závislý na YouTube tvorbě? Na příjmech z YouTube tvorby? No asi jo, no. Na rodičích? Na rodičích určitě ne. Já jsem 100% self-made. To jako by to úplně, jako mám největší vztek, když tam někdo napíše, že jsem jako... To někdo napsal, že jsem byl někde nějak v Americe, že jo, tak to jako, nevím, asi z toho šlo cítit, že jsem jako nějaký povoláním syn, nebo něco takového, tam napsal ten člověk, já úplně, ty vole, úplně jsem mi, jako já na hate komentáře vůbec neodpovídám. A od kolika let jsi self-made? Kdy tě přestali finančně rodiče podporovat? No ono záleží, co znamená finančně podporovat. Já jsem mohl jako bydlet u svých jako rodičů zadarmo, takže to už je vlastně tak nějaká forma podpory, ale už vlastně od 15 let. Jako no, nějaký... slyšeli jste to z pratci. No. Ne, jako třeba od 15 let už jsem dělal nějaký brigády a už vlastně od 15 let jsem byl třeba nějak výrazný ve skateboardingu, takže už jsem třeba dostával nějakou podporu, ať už barterovou nebo jakoukoliv skrz skate. Což pro mě bylo skvělý. Do toho jsem třeba dělal už nějaký workshopy, takže jako dokázal jsem si nějakým způsobem vydělat na to, co jsem chtěl, ale vyložně self-made jsem asi od nějakých 19-20. Mm-hmm. To jsem se přestěhoval do Prahy. To byl big move. Mm-hmm. A tam už to nějak celý začalo. No. Ještě mi vysvětli, jak to mají teda dělat kluci, jako, který vlastně všechen svůj čas věnují ježdění. Co oni vlastně mají dělat, když nemají ty sponzory, protože nemají ty silné sítě? Kde oni mají vlastně vydělávat peníze? Tak, nejdůležitější otázka ze všech, protože když jsme se třeba bavili s Maxem o tom, a o Cranes, jakoby nějaký mladý naděje a talenti, upřímně, já nechci se někoho dotknout, ale přijde mi, že dneska se ty děcka vůbec nesnaží. To si myslím. A co je Cranes? To je skate shop, jakože. Yeah. A jde o to, že mně přijde, že prostě se tolik nesnaží, nevidím tady tolik prostě jako mladých lidí, kteří by do toho dávali to, co my dřív. Bude to znít jako hrozně blbě, ale když se potom podívám do zahraničí, tak prostě ty děcka fakt jako jezdí prostě pilu a jako skáčou si na hlavu jako v úzovkách. A tady v Česku mi přijde, že je to celý nějaký pohodlný. Jo. Mm-hmm. Takže rada pro nějaký mladý skatery, skateujte, snažte se dělat dobrý triky, snažte se prostě fakt jakoby bejt v tom, co možná nejlepší. A normálně jako garantuju tomu dotyčnému, že když prostě se bude ukazovat na těch soutěžích, bude třeba tvořit nějaký videa a bude to vypadat dobře, že není šance, že by si ho nevšimli.
ty firmy. Třeba, takže, který když... zajistějí to, že se tím bude moct třeba do budoucna živit. Jakoby tomu nemají garantu, že když tomu dá fakt jako maximum, že ho nikdo nemůže přehlídnout. I když nemá sítě. I když nemá sítě. Stačí, aby dorazil třeba na ty závody nebo na nějaký akce. Samozřejmě ty sítě tomu hodně prospějou, že když bude mít nějak hezky spravovaný Instagram, bude tam dávat ty svoje skills skateový, tak tomu samozřejmě určitě pomůže. Pomůže tomu i to, že bude na tom skateu dobře vypadat a bude mít nějakou image. To samozřejmě taky pomáhá. Ale prostě, když bude dobře skateovat, bude to hezky vypadat a bude zatím vidět nějaká píle, tak jako myslím si, že není možný, že by ho přehlídnul, protože ten skateový trh v Čechách není velký. Ten rybník je malý a všichni o sobě vědí. Takže, takže to je tip pro mladý lidi, prostě makejte a lidi si vás všimnou. No a čím si myslíš, že to je, že u nás se děcka nesnaží? No takhle, ono jich je docela dost. Mají na českém poháru prostě byla rekordní účast třeba na českém na mistrovství České republiky, ale já když si vzpomenu třeba jako na sebe a na svou generaci, s čím já jsem musel závodit a proti komu já jsem jezdil a jaký triky jsme třeba už v té době dělali, tak mi přijde, že prostě ta úroveň se tolik nezvedá. Nevím, čím to je. Vím, čím to je, že vlastně ty český závody, které se tady jezdějí, tak já jsem vlastně měl jenom párkrát nějaký soutěže, které byly že tam byla kategorie do 15 let, ale hodněkrát jsem už jezdil třeba ve 13-14 letech prostě s těma, se všema dohromady. A tím, že vlastně občas to mám i husí kůži, že já jsem třeba ve 13 letech, 14 závodil právě s Maxem Habancem, s Martinem Pekem, se kterýma jsem dneska v reprezentaci, ale už v tom věku jsem vlastně musel se naučit jezdit tak, abych se jim nějakým způsobem jako rovnal, když to tak řeknu, a mohl s nima jako jezdit na té úrovni, tak mě to možná pušovalo víc do nějakých jako lepších triků. I když jsem na to třeba neměl, tak jsem na to zábradlí prostě naskočil a díky tomu prostě jsem se vyjezdil, což dneska ty děti mají v tu kategorii prostě sklíčenou do těch 15 let a zajíždějí jenom ty děti. Tím pádem oni nemusí závodit zatím třeba s náma nebo tak. Jasně. A tím pádem třeba tam nevidím já osobně až tak velký progres. Někdo by třeba se mnou nesouhlasil, ale je to jenom čistě můj názor. Ale třeba se to změní. Po tomhle rozhovoru. A je tam ještě nějaký faktor, co nebuďme naivní. A změní se to. Já jsem dneska namotivoval, ale má jak Andrew Tate tady. Andrew Tate český ve skateboardingu jsem to tady namotivoval. Andrew Tate je ve vězení, prosím tě. Jo, je, tak nic. Já to nějak nesleduju, tu kouzlo, on je zavřený, jo, teď. Zavřeli ho, ne? Fakt, jo. Tak jinak, kde je nějaký motivátor teď velký? Revolta, tak Revolta ve skateboardingu. Doporučuji rozhovor s Revoltou můj. To jsem ještě nevěděl, to musím podívat. A je tam ještě něco, takový ten faktor. Já jsem se včera totiž podívala na film, indický film Skejťačka. Já jsem viděl. Nasála tu atmosféru. Tak pokud se podívám vlastně na lidi, kteří jsou úspěšní, tak to nejsou úplně bohatý státy, jako Brazílie třeba, že to není úplně jako nejbohatší stát. Brazílie podle mě je dobrá v tom, že je docela blízko LA, tak jako to, ale... Jako je tam nějaká motivace, že prostě jsme bohatý stát relativně, že vlastně... Že nemusíme tolik, no, možná. Že se nemusíme snažit. Možná, jo. No, tak jako by velmoci jsou Amerika, Brazílie a Japonsko. To Japonsko, já k tomu nerozumím. Oni nikdy nejezdili nějak dobře. Vždycky byli třeba jeden, dva Japonci, kteří nějakým způsobem jako třeba závodili. Ale prostě od té doby, co se ohlásila olympiáda, tak normálně v Japonsku se úplně vytvořila najednou velmoc. A holky i kluci tam jezdí úplně neuvěřitelně. Prostě jako nechápu, jak se to děje, ale no, prostě oni ten mindset mají úplně já si myslím, že za chvilku strašně sportovní. Já si myslím, že Japonsko za chvilku ovládne skateboarding, no. Že takový to, že meka skateboardingu v Los Angeles, to sice jako možná bude pravda, ale jako ty nejlepší skateři budou brzo jenom Japonci. Ty děláš vlastně workshopy v Max Aréně. Max Aréna, to je dobrý, ale to by tě Max poděkoval, podle mě. Max Aréna, to zní taky jako velkolepě. Max Space. Tyhle, Max Aréna. Space se špatně vyslovuje, takže Max Aréna. Max Aréna, dělám Max Aréně. To je dobrý. Kolik stojí workshop s tebou? Aktuálně je to 1000 korun. Hodina. Je to tak? To není levný. No, ale není to ani drahý. Okay. Tak přece jenom jsem se za ty roky něco naučil a já v tom vidím reálně hodnotu. A dělám to už docela dlouhou dobu a vidím, že to prostě jakoby smysl dává. Že ty lidi, kteří u mě byli, tak jsou na tom docela dobře, co se týče skateboardingu. Takže dobrý, jsi pedagog dobrý. Já si myslím, že umím dobře vysvětlit věci.
A máš trpělivost? A mám trpělivost. Já jsem si tu trpělivost dokonce vytetoval. Normálně, mám tady patience jako anglicky, protože mi přijde, že na skateu je to nejdůležitější možná vlastnost. A já si nemyslím o sobě, to je další věc, co chci o sobě jako zdůraznit, to, že si nemyslím, že mám jako talent na to, ale tím, že jsem to fakt jako miloval, tak jsem tomu dal fakt jako hodně času, abych se to naučil. A ta trpělivost mě dovedla k tomu, že to umím. Počkej, ty nemáš jako skejťácký talent? Já si fakt myslím o sobě, že jako nějaký talent tam asi bude, to je jasný. Ale nemyslím si, že jsem takovej ten jako Ronaldo ve skateboardingu, že prostě člověk se na to stoupne a prostě člověk vidí, že to jde. No prostě si to nemyslím, no. Fakt ne. Myslím si, že to mám vydřený. Myslím si, že prostě to je tím, že jsem tomu věnoval víc času třeba než ostatní. Slyšela jsem názor, že každý skejťák se rád předvádí. Je takový prostě, že je rád středem pozornosti. Já to mám taky rád. No. Jo. Já jsem tu tenkrát, když jsem byl mladší, tak prostě když přišly nějaký třeba holky ze třídy do skateparku, tak najednou mi to šlo mnohem líp. Takže to je jako určitě pravda. A svoji přítelkyně se zbalil na skate? Nebo? Jo. Jako fakt reálně, jo. No. Tak ona měla ráda tu skateovou kulturu a chodila i na ty soutěže a takhle. A když jsem ji tam viděl, tak jsem si říkal, tak ty to nesmím posrat. A bylo cool, že chodila i na závody, což bylo něco, co já vlastně od malička měl rád, že jsem hrozně rád jako soutěžil. Tím, že jsem z basketbalového prostředí, tak pro mě bylo úplně normální to, že jako budu závodit. Mm-hmm. Pro nějaký lidi prostě doteď jako není normální, že se ve skateboardingu závodí třeba. To je taky fun fact. Ale no, prostě jako když je třeba, nevím, nějaký mistrovství, je tam hodně diváků a prostě je dobrý speaker, který to dokáže třeba vyhypovat, tak tam jsem v zóně. Ještě do toho si pustím nějaký dobrý song a jedu. Ty máš prý dva umělý zuby. Který? Tyhle ty přední. Ty přední. Jak se to stalo? No, mě bylo asi 12, 11. Když jsem nějak jako čerstvě začínal, tak mamka mě, zdravím mamku, ahoj mami, tak mě vzala na Štvanici do skateparku. Byl můj velký sen, jako do Prahy konečně skateovat na místa, kde se jezdí tam Mystic Cup a takovýhle věci, tak jsme tam prostě jako přijeli. Bylo poprvé, co jsem na Štvanici byl, no a srazil mě biker. A bylo to v takový té chvíli, kdy už končí session, třeba já jsem byl třeba 5 hodin, že jo, jezdil jsem 5 hodin v kuse, jsem byl malý ještě, jako No, vzal jsem si batoh a že jako jedu za mámou jako k autu, no, otáčel jsem se na rádiusu a sejmul mě biker. Od té doby biker je moc... Či to byla chyba tvoje nebo jeho? Biker, ano. Protože já jsem vlastně už byl na té překážce, tím pádem, když už člověk je na té překážce, tak on má přednost, že jo. No, on prostě jel a napálil mě ve chvíli, kdy já jsem se jako otáčel na tom rádiusu. Takže on v tu chvíli tam neměl co dělat. No a po té doby, ne, že bych jako, já mám jako BMX, to je něco, co jako respektuju snad ještě víc než koloběžky, protože představa, že padám na kole někde na nějakých překážkách, jako je úplně neuvěřitelný, ale ve chvíli, kdy je jako víc kol ve skateparku, tak se rovnou otáčím a jdu pryč, protože oni prostě v tom skateparku, dejme tomu, neumí jako zabrzdit nějak rychle, že jo? Takže prostě to do tebe jako napálí a představa, že se tady srážím s nějakýma kolama, ne, už fakt ne, no. Takže od té doby mám z toho trošku fobie, no. Kdyby si mohl změnit něco na svém vzhledu, co by se změnil? Já bych chtěl mít rovný zuby. A ne třeba, že by mi to nějak vadilo vzhledově, ale hrozně blbě se to čistí a jsou s tím hrozný potíže. Plus do toho jsem měl ještě vyražený ty zuby, takže já měl prostě od malička problém se zubama, no. Takže určitě bych měl rovný zuby. To bych změnil úplně jako a to takhle. Můžeš teď, ne? Kdykoliv. To se lehce řekne a hůř udělá. Tam je problém ten, že já mám jako malou pusu a hodně zubů a vlastně už jsem byl xkrát na různých konzultacích a já bych v podstatě musel podstoupit to, že by mi asi 7 těch zubů snad jako vytrhli. Trvalo by to strašně dlouho. A řekl jsem si, že já to kašlu. 7 zubů? Blázen. No, vlastně jako i spoustu zubů, který mám i rád, že mám takový špičáky, který se mi jako líbí na mě, ale prostě jako muselo by to jít pryč, protože aby se to srovnalo, tak prostě musí být jako prostor, protože jo. Takže já jsem si řekl, že prostě to dělat nebudu, no. Nechceš se vzdát špičáku? Ne, nemusím vzdávat špičáku. Ty vlastně často zmiňuješ, že jsi hrozně rád, že jsi v Praze, že vlastně by jsi v Mostu. Jo, v Mostě, Mostu, taky nevím. V Mostu neměl ty příležitosti jako v Praze, což chápu. Jo. A já si právě všímám, já bych jako asi se odvážila říct, že 90% hostů, kteří tady sedí u mě, no, nejsou z Prahy. Možná i víc, možná no, i 95% hostů. Myslíš si, že tam je nějaká zákonitost, že prostě lidi, kteří náplava,
že jsou ambicioznější než prostě Pražáci? Já si myslím, že jo. A je to i, jak jsme se bavili o těch Brazilcích třeba a, a tak dál, že člověk jakoby vyroste v něčem, co třeba není tak ideální a kouká pak v televizi, na YouTube, na to, co chce vlastně, tak si toho potom jako váží víc, ne? Nebo využívá těch příležitostí. Takže když, na to, když bych plácnul zase, mě hrozně nerad jako furt připodobňuji, no, vracím se k tomu skateboardingu, ale to nejlepší příklad. Že třeba v Mostě byl nejhorší skatepark ever, na kterým se ale dalo jako naučit. A tím, že byl prostě tak na hovno, tak člověk potom si extrémně vážil toho, že jel na víkend do Prahy, spal tady na madraci u kámoše na Černáku tady vedle a vážil si toho, že je tady a o to víc tady jezdil a tak dál, tak dál. Mm-hmm. Díky tomu jsem se třeba i zlepšoval, že každý víkend, co jsem byl tady v Praze, tak jsem se naučil tři nový triky a bla, bla, bla. Takže u mě to byla asi jako takováhle věc. A teď, když jsem tady, tak si toho prostě jako víc možná vážím. A je tam ještě něco jako nějaká jako sociální bublina, protože třeba lidi v Praze nebo střední třída v Praze prostě bude bohatší než střední třída jako v Ústí, že jo, prostě, nebo tam možná ani spíš to bude jako chudší rodina, než by to byla střední třída. Jo, poměrově v určitý Praze třeba. Jakože tam je víc, prostě v Praze je víc peněz. Takže když prostě vyrůstáš a máš všechno, prostě řekneš, že chceš tohle, rodiče ti to jako, můžou si to dovolit koupit, když to prostě mimo Prahu už je prostě, ty lidi jsou sociálně slabší, ty rodiny. To asi můžu posoudit, až budu rodič, no a já budu muset něco kupovat. A tak jde to vidět na těch třeba jako cenách nemovitostí, že já bych hrozně rád si třeba jednou koupil vlastní byt, ale nevidím to úplně reálně, jako, že tady to stojí tolik peněz, že se asi vrátím do Mostu potom a koupím si něco tam. Nevím, těžko říct. Postavíš tam velký skatepark. Tyhle, no, to by bylo dobrý. To je takový jako hodně prvoplánový. Každý skater, který dosáhne nějaký úspěchu jako ve světě třeba, tak to je první prvoplánová věc, která se u něj stane, že si koupí barák a na zahradě má skatepark. To bylo takový prvoplánový. To jsme jako minirampu bych se tam mohl postavit. No. No a jak se ti vlastně v tom Mostě s tvojí vizáží žila? No, bylo to trošku komplikovanější, no. Ale měl jsem naštěstí svůj únik. Měl jsi třeba nějakou šikanu ve škole nebo něco takového? No, takový menší náznaky šikany tam asi byly, no. Ale občas to jako třeba proběhla nějaká rvačka nebo něco takového, občas jsem to prostě spláchnul a nechal jsem to bejt. Záleží prostě, jak silný ten člověk byl třeba, když měl nějaký keci nebo takhle, ale bylo to tough, no. Změnilo se to potom hodně, když jsem asi, když bylo okolo 9-10 nějak, jsem začal hrát basket. Začal jsem jako sportovat, byl jsem jako silnější, tak už se to potom změnilo, že už jako se třeba mě lidi tolik nedovolovali, ale pamatuju, že první stupeň byl takový jako nejhorší, že A byl jsi tam měli lidi jako keci třeba na to, že jo. A byl jsi tam jako jsem šikmouk, jaký tady ty klasiky, že? Jasně, jako byl jsi tam jediný jako třeba takhle exoticky vypadající? Ne. Ještě tam byla kamarádka, která byla taky. Pak tam bylo hodně Romů teda, tak to možná jsou exoticky exotičtí lidé, takže nás bylo víc tam, jako, co byly nějakým způsobem. A s kým jsi felil? No, se všema. Jsem s nikým jsem neměl problém. Paradoxně s těma Romama jsem si rozuměl docela dost. Jako v té třídě byly strašně cool, jako ty lidi, co jsem měl, takže jsem měl docela štěstí na ně. No a pak přišla střední škola a tam musím říct, že to jsem jako úplně udělal největší pitomost ve svém životě, že jsem šel jako na strojírenství, kde s těma klukama, se kterýma jsem tam byl, byl tam občas nějaký jako kámoš, měl jsem pár přátel, se kterým jsem si rozuměl, ale s většinou té třídy jsem si vůbec nerozuměl. Vůbec, jakože já jsem úplně jako jiný, než je takový ten typ kluka, co jde na strojírenství. Víš, že jakoby já jsem se furt viděl spíš jako v umění, ve videu, v fotce, a to je přesně to, co kam jsem měl jako jít správně, ale to rozhodnutí bylo v takovém tom smyslu, že děda mi řekl, že když vystuduju strojírenství, tak si najdu super práci a takovýhle věci. A člověk byl blbý a nevěděl, co chce, že, od života. Takže to byly takový 4 roky něčeho, co jsem se učil a už v tu chvíli jsem věděl, že to nikdy v životě dělat nechci. No. A to bylo strašně frustrující, že člověk stráví 8 hodin někde,
kde ví, že mu to bude úplně k ničemu, že by to nedokázal dělat. No. Mm-hmm. Takže děda, nejsem proto stvořený prostě pro tyhle věci. Děda měl hlavně slovo. Ne, dědovi bylo jedno kam půjdu, ale já jsem dědovi prostě věřil v tom, že on má tu pravdu, já mu to neberu ani náhodou za zlý. Jako. To byla moje blbost, že já jsem se nerozhodnul sám. A já jsem v 15 věděl prd, co budu dělat, že jo. Mm-hmm. Ale vzhledem k tomu, že jsem jako nenásledoval to srdce, protože něco mi tam jako říkalo už jako v té 9. třídě, že bych měl jít na nějaký média, nevím, něco, co teďko dělám. Jasně. Ale následoval jsem rozum a takový ty rady od rodičů jsem následoval, byla to velká chyba. No. Pak jsem se hodně věcí musel doučit sám. Mm-hmm. Představa, že chodím 4 roky někam, kde mě naučí, jak pracovat v Lightroomu a ve Photoshopu a v těchto těch věcech, což by mi dneska jako fakt usnadnilo. Jako, mm-hmm. A ušetřilo spoustu hodin na YouTube v tutoriálech. Jasně. Tak to by bylo úplně jako dream škola pro mě. No. A ty jsi vlastně říkal, že to byl nevlastní děda. To byla normálně jako český děda, česká babička, co tě vychovávali? No, to je trošku komplikovaný. No, tak jdeme na to. Že táto máš Vietnamce a mama máš Češku. Ano. Mamka mě měla hrozně brzo. A co je hrozně brzo? No, já nevím, v 18, 17? No, ne, prostě hrozně, normálně. Prostě cool, máš mladou mámu. Mám mladou mámu, je hrozně fajn, zdravím tě, mami, ahoj. Ale nějakým způsobem jako bydlela ještě u babičky a já prostě jsem tam vyrůstal s babičkou i s mamkou a ve chvíli, kdy mamka se odstěhovala, tak já už měl se v té čtvrti, že jo, jsem měl už kamarády, tak jsem musel se zůstat. Takže já jsem vlastně jako vyrůstal s babičkou, no. Jako od mámy? Od mámy, mm-hmm. Ano. A jak vlastně děda to byl manžel? To byl babičky, já. Přítel. Přítel, no, jasně. Je to taky, no. Vlastně dneska už jako kompletní rodina, nevím, jako, mám hodně málo lidí ve svém okolí, co měl kompletní rodinu, což je trošku smutný teda. Ale bylo to celý takový to, není, no. To co? Není smutný. Není to smutný? Ne. Ne? Tak ne? To je realita, kámo. Je to realita, no. Ale... Myslím si, že bychom na to neměli pohlížet, jako... Nevím, já na to nepohlížím nějak, jako, že bych byla nějaká divná docela, kvůli tomu. Jako tím, jakým jsem si prožil dětství, takový jako podivný, když to tak řeknu, v nějakých ohledech. Ne, že bych byl jako ukřivněný, že jsem měl špatný dětství, to ne, ale tak je pro mě docela důležitý to, abych já to jako neposral v tom smyslu, že prostě by to bylo kvůli mně, že to dítě moje třeba by nemělo kompletní rodinu. Vlastně, že bych chtěl mít to, co jsem já neměl, když to tak řeknu, že jo. No. No a jak se tvůj táta Vietnamec ocitl v mostě? No to ani nevím. On tam nějak podnikal, že jo, asi potkal mamku a řekl si, že bude super nápad mít mě, což se nějak stalo a vlastně s tátou jsme měli nějaký vztah, jako... A oni se pak rozešli. No. Jako viděli jsme se s tátou občas, ale nebylo tam silný pouto, no. Cítil jsem z něj, že jako neměl vlastně zájem, tím pádem ani já zájem neměl. Má svoji rodinu teď. A v Česku, že jo? Jo, v Česku, no má je tam. Jo. Ale vlastně ten zájem tam není, takže tak, no. Tak to vítej v klubu. Jo. Ale ty jsi měl dědu, já jsem měla strejdu, takže tam nějaký mužský element jako byl. A... Jo, no, já dneska pozdravím víc lidí. Zdravím Láďu, ahoj. Děda, no, mě vlastně vychoval děda s babičkou hlavně, no, a mamka. Tak to bylo takový, jako... No, a pak mě vychovala ulice. No, stejně. Já bych vlastně mohl repovat, já jsem si to stav prostředí. Haslil jsem v mostě. U mě by to bylo real. A škoda, že to neumím, no. Protože vím, že pro kluky je to náročnější než pro nás, pro holky, takový to jako daddy issues. Už to máš nějaký jako, cítíš tam něco negativní? Já vím, negativní. Co myslíš, nějaký mužský element, že mi chybělo, mají co kvídlo? No, jako jestli třeba to tátovi nějak zazdívá, že nezajímá, nebo... Já mu se zazdívám, já jsem s tím v pohodě. Já jsem potom jako, já cítím to, že mě vychoval potom už jako, já jsem údajně první z generace Z, že 97 a dál je generace Z, nebo co? Mm-hmm. A mě už potom jako vychoval internet. Já už jsem potom ty vzory... neviděl v rodičích. Já jsem ty vzory viděl ve sportovcích. A v rodičích tam jsi měl nevlastního táto? Ne. A jak říkám, jako jasně nějaký základ mi dala rodina, ale potom já jsem vlastně ten vzor toho, co chci být, tak jsem hledal jinde. No. Hledal jsem to, dejme tomu, v kamarádech, ve spolužácích. A sourozence máš? Mám od tátovy strany, ale není tam kontakt moc už. No, no ale vlastně pak jsem se už nějak vychovával sám, mi přijde, no, jako když tak řeknu, nebo hodně mě ovlivňovalo okolí. Ono se říká, že jsi průměrem
pěti lidí, se kterými se vidíš nejčastěji. Takže jsem byl potom už jako hodně si vybíral, s kým se třeba bavím a tak, protože jsem cítil, že člověk pak i mluví, jak ty ostatní lidi, se kterými je a tak dál. Mm-hmm. No velký zlom potom byla ta Praha. Tady jsem si našel super partu lidí, se kterými jsem jezdil. A tady už zapadáš, ne? V Praze. Jo, tady už. Tady už tím nikoho nepřekvapíš. Asi ne. Asi si se mě někdo sedne na zadek. No a bereš to teďkon jako plus? Všechno? No, vlastně i tohle, že vypadáš jinak, že nebo i vlastně i to dětství takový. Já jsem nic jiného nezažil, takže já to nedokážu porovnávat. Já jsem jako teďko šťastný. Protože tyhle věci tě nějakým způsobem formujou. Aniž takže bys to asi, jako... jo, asi jo. Když bych nebyl šťastný a byl bych tady v depkách, tak asi by to bylo jako špatně, ale vzhledem k tomu, že se mám fajn a dělám práci, co mě baví, dělám věci, co mě baví, jsem s lidma, který mám rád už teďko, takže já si nedokážu stěžovat vůbec. Nezazlívám nikomu nic, co tak mělo být prostě. No. A co máma? Máma supportuje? Dobrý. Jo, ona sleduje každý video, tenhle rozhovor bude koukat určitě. Takže... Zdravíme mámu. Zdravíme. Máma sleduje, no, to je každý videjko, mě vždycky pak volá. To je skvělý. Tak jako, když o ní mluvíš, tak jako je vidět, že ti jako věnovala nějaký jako čas, že tě v tom jako no, dítě podporovala, což je jako já jsem ten support měl, mamka byla první, co mi koupila skejta. Já jsem vlastně díky mamce začal skejtovat, protože babička mi to úplně zakazovala, jako brutálně mi to zakazovala. Ta jako představa babičky, že potom budu někde jako skejtovat, tak vůbec. Ta byla ráda, že dělám basket, tak chtěla bych byl v NBA. Ano, a tam nastal dost frustrující moment ve chvíli, kdy jako jasně, jsou hráči, kteří jsou malí jako v NBA, ale je to mizivý procento. Většina z nich prostě má 2 metry a jsou, je to nějaký industry standard jako tohohle sportu a já prostě jsem tomu sportu dával jako maximum, protože jsem to miloval. A šli jsme k doktorce, která na základě nějakých věcí vypočítala to, že budu mít maximálně 180 cm, což je dost, ale ne na ten sport úplně. Jako, no, jakože není to moc, no. No a prostě... To je hustý, jak to pozná, že od no toho chrupu. Co je ale hustý, je, že já mám přesně 180 cm. Mm-hmm. To je jako mindblowing. No a brečel jsem tohle, protože jsem byl v té době, jsem měl třeba 160 cm, já jsem byl hrozně malej. Do toho jakoby, já jsem hrál velmi dobře, ale jednu sezónu prostě se stalo to, že spoluhráči vyrostli, najednou jsem si jako neškrtnul na tom hřišti a do toho už jsem jako skejtoval. No a v jeden zápas, kdy prostě mi to nějak nešlo, jsem se jako nasral a řekl jsem, že už na trénink nepřijdu. Dal jsem prostě pak 100% fokus tomu skejtu. No. Udělal jsem dobře. A jsem rád, protože jako teď si jdu zahrát basket a užiju si to jako streetball jen tak. Mm-hmm. A máma k tomu měla ke sportu nějaký vztah, jako že by sportovala? Mamka dělala gymnastiku, mám pocit, ale nikdy nesportovala nějak jako vrcholově nebo tak něco. Vlastně ani nevím, kde se ve mně vzal nějak ten sportovní ta sportovní vášeň. Mm-hmm. Taťka možná něco dělal, ale to bych musel zjistit teprve. No, já jsem teď začala boxovat. A let's go. Můj táta boxoval, no, jakože. Takže v tom máš v tom na profi buňky. Úrovni, ale nevím teda, jestli mi to jde, myslím si, že moc ne. A děláš nějaký thajský box, nebo klasický? Klasický. Já jsem jako byl to na Bali, tak jsem si dal asi 5 lekcí thajského boxu. To je velká jako paráda. To mě bavilo. Mě baví to, že já teď velmi rád vyhledávám, jak skate technický, furt člověk musí přemýšlet nad tím, co bude dělat za triky a takhle, tak mám rád teď takový ty jako blbůzdorný věci ve smyslu toho, že tady prostě dáš pěstí a tady dáš pěstí. A tím to končí. Tady kopneš. To jo, ale když, to myslím? To jo, ale když děláš ty kombinace. No to už mě nebaví, to už mě nebaví. Ale mě baví takový to tupý prostě jenom bouchání, prostě, víš? A nebo prostě přesně ty dětský, ty vodní skutry, jak jsme byli, tak tam prostě jenom přibereš plyn a jedeš co nejrychleji, že tím to hasne, možná se zatočíš někde. A vypínaš u toho mozek. No, to mám hrozně rád teďka poslední dobu, vyhledávat takovýhle srandy. Jasně. Skočit s padákem ještě musím, to už mám hlavě asi 2 roky, to už chci udělat dlouho. To mám taky na wishlistu. Jo? V 70. Teď ti řeknu něco, to zní to jako největší kliše, ale bych to chtěl hrozně dělat jako v Dubaji z nějakého důvodu. Tam se to jako... To je hrozně. No tam se to dělá hodně právě. Aha, tak let's go. No, možná tenhle rok to tam pošlu.
Já jsem na tom YouTube kanálu od roku 2012, jenom to dřív nikoho nezajímalo. Když to přeženu, tak dělám svět lepším tím, že dělám ty videa. Už by si byl ten mistr České republiky. Jsem se z toho neposral. To byl nejlepší kompliment, co jsem mohla dát, moc děkuju. I lidi, co chtějí toxicitu, tak si ji najdou úplně bez problému, si myslím. Tady v Čechách se cítím jako hvězda, když člověk pak přijede do světa a zjistí, že je úplný hovno, že? Beru jako takovou formu meditace. Mikrobiom. No, nebudu lhát, každý ráno úplně, ne? Takže máte hezký zadky. Máme nesmyslný zadky. Vybírám pod prsenku, kolik ona má. Promiň, Lucko. Ale kámo, teda kámo, pardon. Kdo to začal? Vy googlete si, co znamená mamba mentality. Jak říkám, tam byly lidi, co měli 500 000 lidí na Instagramu třeba. To si prověřím, mimochodem. To mě fakt zajímá, doufám, že to taky je. Teda. Život je jen divadlo. Všichni jsme v simulaci, nic není skutečné. Já jsem optimista, to poroste do nebe. To dostal zadarmo? V nějaký oblečení zadarmo jsem tady. Taky se hlásím. A utratili jsme tam hrozně moc na to, co jsme čekali. No. Tak napiš nejlepší skater planety. Není to real talk. Tak jo, tak Davide, moc díky za rozhovor. Já děkuju za pozvání. A my už dokonce máme vymýšlený soutěžní úkol. Přinesl mi někdo dárek? Dárky, pojďte. Přátelé, jedna věc, počkej, nejdřív dáme tu osobní věc. Tohle to je vlastně poslední deska, která vyšla pod Ambassadors, což je už firma, se kterou teda nespolupracuju, ale tohle to je za mě skvělý kousek v tom, že to dělal člověk, který dneska dělá s předníma českýma rapperama, dělá pro ně grafiky a tak dále. Kdo? Kit Ondřej se jmenuje. Strašně šikovný kluk. Vlastně ten celý ten design je vlastně inspirovaný vesmírem, že mám rád jako tématiku vesmíru. A je to vlastně celý jako z plastelíny udělaný. Jsem tam já, že jo, jak letím na skateu. Jako jetpack se jmenuje ten design. Takže jeden ten skate bych rád věnoval tvým sledujícím. Pěkný. Bo jednomu z tvých sledujících. A toto ještě. Takže máme dva výherce dneska. Máme dva, ano. A druhej, dámy a pánové, tak je exkluzivní skate, který už se nedá asi koupit, možná někde na nějakém secondary marketu. A vzhledem k tomu, že jsem fanoušek Travis Scotta, tak tohle je Travis Scott. A je to skate, který je kolaborace s PlayStationem. Velmi rád hraju PlayStation, takže to má velkou spojitost se mnou, si myslím i. A jo, takhle. Musíme rozbalit, abys to mohl podepsat. Já budu se rozbalit, no. Tak jo, no. To nevadí. Nevadí. No a ještě u toho může říkat soutěžní úkol. No a ten je? No, Davidkovina. Jo, no jo. No, mně se dějou prostě, já občas řeknu, tím, jak jsem furt prostě před kamerou, nebo já se natáčím a zažíváme prostě zajímavé věci, já to si nerozbalím jen tak třeba. Cůnu už nějaký. Ne, tady. Mně se prostě při natáčení dějou prostě takový bizarní momenty, občas řeknu fakt nějakou úplnou blbost, jo. A nebo udělám blbost nějakou. A kluci už tomu začali říkat to, že občas nejsem jako Dave, ale jsem Davídek. Štěpán Folkman to vymyslel, zdravím tě, Štěpáne. A napište do komentáře, jakou největší Davídkovinu jste kdy řekli nebo udělali. Nějakou prostě blbost, když se jako řekli jste úplně nějakou nejvíc trapnou věc, nebo nějakou trapnou věc, co se vám stala. Tak to byl úkol. To je super. To je super úkol. To bych mohla i soutěžit, já řeknu hodně Davidkovin během jednoho rozhovoru. Jo, já si myslím, že jako až se na to budeme koukat zpětně, takže tady nějaký Davidkoviny taky padly, no. Tak jo. Nádhera. To je jeden skate? Takže skate pokud. Ne, že ho budete skateovat, to je na zeď toho. Tenhle ten už skateovat klidně můžete. Tak jo, je to ready. Krása. Díky moc, Davide, za rozhovor, za nádherné dary. Tak jo, sledujte celý rozhovor na Hero Hero, čímž nás podpoříte, hlavně mě a můj štáb. Já a můj tým. Já a můj tým. Dejte, už se blížím 100 000 odběratelů. Kolik máš teď? 99.2. Já jsem chtěl dát tady soutěž, jako kdo to dá dřív, jestli já nebo ty, ale já mám ještě dlouhou cestu. Já už to chci taky breaknout. Mně už zbývá fakt malinko. Jo, tak mě odejte také, aspoň trošku přiblížím k tady k Lily. Dostanu konečně silver button. Ty, já se na to těším, no. To byl velký moment, jakože ti přijde z YouTube něco. Víš, jakože to je úplně neuvěřitelný. Pak to rozplákám jako rytmus. Jo. No, to ti přeju. Že vím, jako, že YouTube je prostě hustle, že je to prostě jako, že to není jen tak, že lidi si myslí, že se tady někde natáčíme a máme
z toho, to, co máme, ale je to... Nevidí tu práci zatím. Je to neuvěřitelná práce. Fakt, jako tady, tady to vidíme, jsme toho svědky. Je to hrozně moc práce, takže přeju ti to, no. Děkuji moc, já tobě tež. Je to bude ještě chvilku trvat, ale děkuju. A já ti přeju i ale třeba potom jiné rozhovoru, úspěchy. Víš, co bylo úspěch, že by vyšel ten rozhovor. A ty bys měl víc. A já bych tě předběh. Přátelé, musíte rychle na můj kanál to tam dát, nabombit to tam.